Čaute přátelé, vítejte u dnešního speciálního natáčení Robloxu. Speciální bude v tom, že jsem si pořídil 5 vajec. Tak a teď jedu rozbalovat, takže doufám, že z toho kápne něco dobrýho, jsou to exkluzivky, takže vyzkouším. Já teda mám exkluzivky vlastně, tyhle ty vlastně, už jich mám taky celkem jako dost. Ale jsem zvědavý teda, co z toho kápne. Takže mám jich 5, takže uvidíme, co z toho kápne. Chvilka strpení. Exkluzivka, ukaž se, pojď sem. Kosmík, no jasný. Tak, půjdeme na druhej. Vyzkoušíme. Budeme to dávat pěkně všechno po jednom. Kosmik zase, axolot. Axolot, no jo. Tak aspoň pak můžeme pěkně průmnout, že jo? Kdyby náhodou. Tak, jdeme to vyzkoušet zase. Zase axolot, no tak jako si děláte srandu, ne? Teda, jakože budu mít jenom samý axolotly, jo? Ty bláho. Tak. Jsem to teďka dal. Tak, jdem to zkusit vyzkoušet zase. A zase axolotl. Teda jako poslední šance a jakože bych měl jenom axolotly. To jako snad ne, já jsem čekal trošku, že tam bude něco. Aspoň tři druhy něčeho jiného. Ale teďka se mě ani moc nechce to otevírat, ale jo, jdem do toho. Vyzkoušíme a jdem na to. A zase axolotl, ne? O jasný. Obi, máme dragona, aspoň tak trošku, no. Takže, jak říkám, pořídil jsem si 5 tady těch vajec na zkoušku. No a nevím, třeba si koupím zase ještě, třeba uvidím, a kde je ten dragon vůbec, kde jsem ho zahlídl. Jo, tady jsou. Tady jo, 2, 4, 5, no sama exkluzivka, takže uvidíme. Jo. Jako docela slušný, tyjo, to já budu moc klidně pak aspoň ze dva kousky třeba průmnout někde. No, takže asi tak. Ještě si vezmu dáreček. Tak. No a já si myslím, že pro tentokrát to trošinku stačilo. Podívali jsme se, co máme a co nemáme. No a jo, uvidíme, jestli zkusíme příště zas. Tak se zatím mějte krásně a ahoj!